Ty nejdeš k jezevci? Jdu. Tak proč si dáváš lahváče? Před krm. Počkej, já jsem si myslel, že si chceš dneska užít točený. Užít točený? No. Dneska víc než obvykle? No jasně. A proč? Ta velká kalba má být až zítra. Jak zítra? Zítra už tam nebude nic? A moment, Simona jasně říkala, že se tam zítra zbouráme. Říkala, že se jezevec bude bourat. Cože?